není trvalého štěstí v žádném z předmětů světa. Je v nás. Vážení a milí přátelé, říkal jsem vám už, jak to bylo s Brandtem, jak to bylo s Drtikolem, a teď bych vám ještě rád řekl, nebo vlastně doplnil, jak to vlastně bylo s Mílou. S tou jsem měl, zaplať pánbu, zkušenosti ty nejhlubší. Hned na začátku, jak jsme se poznali, a když se to už u nás doma rozsypávalo a u nich taky, jsem jednou navštívil její laboratoři. V Podolském sanatoriu. Ona tam totiž založila mikrobiologické oddělení a stala se pochopitelně jeho vedoucí. Ale tenkrát se stalo něco neobyčejného. A sice, jak jsme tak proti sobě stáli, takhle jsme stáli proti sobě. Jak jsme tak proti sobě stáli, ona mě vzala za obě ruce a najednou je vyzvedla do výše očí a přitom udělala až to zasyčelo. A co se vám stalo? Najednou se ve mně probudila hadí síla, rozvinula se tak rychle, že proletěla všemi sedmi čakrami až nad hlavu. A tady nahoře na Brahmarandě, to je tady taková dírka, malá, která se u dětí ještě projevuje, u starších lidí už ne, ale jsou tady ty spojeny ty kosti. Říká se tomu Brahmarandra. Na té Brahmarandě se mi udělal no takovýhle veliký, taková veliká boule. No tak nejméně jako kachní vejce. Ne, že by to bylo nepříjemné, ona svěděla, lechtala, to bylo úžasné. A bylo to tak směšný, že jsem byl tenkrát rád, že mám sebou klobouk. No, když jsem přišel domů, pochopitelně ota si toho hned všimla, to jsme ještě nebyli svoji, teda s Míjou, ale doma se to už dávno rozsypávalo. Všimla si toho a zavolala děti a povídala, pojďte se děti podívat, co náš táta dělal zase s tou nesmyslnou jogou. No, upřímně řečeno, ota byla hodně děvče. Nemůžu se na ní stěžovat. Za celou tu dobu, ale tenkrát jsme si už delší dobu nerozuměli. A hlavně bohužel v tomto oboru. Když jde jeden člověk duchovní cestou hodně rychle, a druhý buď nejde, nebo nechce, anebo jde strašně pomalu. Pamatujte si, přátelé, tak vše se to vždycky roztrhne. U nás to trvalo 10 let, protože děti nebyly ještě dospělé, ale když dospěli, tak jsme se konečně rozhodli a děti s tím plně souhlasili. Oni to děti také vycítí, takovou tu trošičku disharmonii. I když jsme stále zůstali přáteli a přátelsky jsme se rozešli. Ale já jsem věděl, že pokud mě se týče, musím nastoupit novou cestu duchovní. Totiž ne novou, ale intenzivnější. Víte, přátelé, mystikové a jogíni, aspoň se to o nich říká, žijí v jednom životě více životů. Je to možné, protože člověk skutečně spěchá k pravdě, protože ho to tahne, ta pravda ho sama tahne k sobě. Tentokrát jsem věděl, že musím vykročit k životu hlubší duchovnosti, daleko intenzivnější duchovní činnosti, vedoucí k závěru celé duchovní cesty, že tedy musím opravdu se, jak se říká, do toho dát.
A věděl jsem také, že se ještě musím odžít něco ze staré karmy minulých životů. S Mílou jsme žili pěkně. Ono totiž manželství. Mnozí mají za to, že manželství je překážkou jogy. To není pravda. Ovšem musí se to žít pořádně, musí to říct slušně, nepřehánět to. Pudy se nemusí rušit, musí se jenom umět ovládat. Nemusíte je naprosto potlačit, protože vždycky dojde k reakci. Ale musíte je ovládnout, kdykoliv chcete a kdykoliv se vám zdá, že nadužíváte této věci. To nedělejte nikdy. To, přátelé, v joze není dobré a nikdy se to neosvědčuje. Dobré je, když najdete partnera, který je vám, jak bych řekl, po duchovní stránce rovnocenný, který má stejnou touhu jako vy, a tudíž bude pravděpodobně pokračovat přesně tak jako vy. V tom případě bych řekl dokonce, že je to nejlepší, je to daleko rychlejší cesta ve dvou, kteří si vzájemně pomáhají, než když klopítá jeden sám a sám. Ale je to případ, o kterém, jak říká Maharishi z Arunáčály, o kterém platí, že se uskuteční tak jednou za 1000 let. Ale když se uskuteční, tak to stojí za to. My jsme si od začátku začali vzájemně pomáhat a nikdy jsme se nestavili a nestavíme jeden mimo druhého nebo jeden nad druhého. Už staří Izraelité říkali, že tam, kde se jeden na druhého povyšuje, tam není Pán Bůh přítomný. Ale jinak, když se to nepovede, tak přátelé, když tady není rovnost těch dvou lidí po duchovní stránce, tak i při maximální toleranci nikdy není dobrý výsledek zaručen. Její učení je ryzí, je rychlé, je čisté a někdy je břitké jako ostří damascenského meče. Společnost s Mílou byla opravdu kouzelná a je. Proč? No, protože jsme si oba rozuměli a protože jsme si také pomáhali a stále si pomáháme. Učil jsem se od ní zejména bhakti joze, také joze sebeodevzdání, což je ještě trochu vyšší bhakti. Ale taky džnaně. I když jsem si myslel, že už to dávno všechno ovládám, nebylo tomu tak. Ona totiž největší umění je, a to je džnana umění, vědět, kdy použít bhakti. A v tom se právě Míla vyzná. Jestli jste četli její Za čas a prostor, tak tam je to z toho jasně patrno. Vyznat se, kdy použít bhakti, je největší žnana. Mluvil jsem o Mílině knize Za čas a prostor. A k tomu vám chci říct, přátelé, abychom si udělali správnou představu. Správnou, jaká skutečně má být. Tak si uvědomte, že čas a prostor je ve vás. Že vy jste absolutní existence, absolutní univerzální bytí v podstatě. A celý vesmír je ve vás. A je ve vás jen jako špendlíková hlavička. Protože vy jste ve skutečnosti nekoneční. To je pravda. A tu si, přátelé, pamatujte. A budete-li si ji pamatovat. A budete-li na to meditovat, vaše meditace bude rychlejší, protože bude spočívat na správných skutečnostech. Skutečnostech, které vám může poradit jen ten,
kdo je zažil. A když ale budete chovat představu, já jsem omezen na toto tělo, já nejsem nic jiného než jenom svoje myšlenky, nebo city, nebo tělesnost, no tak to potrvá hrozně dlouho. I Drtikol nám radil, rozšiřujte pocit těla. No pochopitelně, protože když ho omezíte na něj, tak nemůžete dál. Tak prostě budete mít různé úkazy, budete mít třeba různé síly, ale těch se prosím vás vyhejbejte. To bych vám opravdu rád řekl, že je třeba se vyhnout touze po silách a touze po jejich uskutečnění. Všechno to je nižší než pravda. Je to vlastně překážka pravdy. A půjdete-li za silami, může to dopadnout všelijak. Není každá síla neškodná. A přece se nemusíte učit chodit po vodě. Proč? Teď vás, jak se říkalo v Indii, převozník převeze za půl rupie. Proč byste se učili chodit po vodě, což trvá asi stejně dlouho, jako dojít k pravdě? Odložte všechny síly. To mě radila Míla taky. Třeba, že jsme procházeli různými druhy jasnovidnosti a jasnoslyšení a tak dále a tak dále. Přece jenom je to lepší o ně nedbat, nebo se v nich člověk utopí. A ještě bych vám chtěl říct. Nestotožňujte se s tělem. Ani s jeho pohyby, ani s pohyby myslí. Protože vy jako základna, jako podstata všeho, jako absolutno se nepohybujete. To není pohyblivé, to je statické. To je statické bytí. A v pohybu je to jenom jako tvoření, ale chcete-li se ztotožnit s absolutní pravdou, tak se musíte dostat až do konce, čili až do toho nepohybu. Můžeme to přirovnat třeba obrazovce. Obrazovka se nepohybuje, ale obrazy na ní se prostě pohybují, tam je všechno možné, to je biograf. Stejně tak je to s plátnem, se stříbrným plátnem filmovým. Na tom se taky pohybují obrazy, ale kdyby nebylo toho plátna, obrazy by nebyly také. Na to si vždycky vzpomeňte, přátelé, když budete meditovat. Pokud možno se udržujte v klidu. Dejte si takovou jakoby představu, takovou vnitřní deklaraci. Já jsem nekonečný mír. Já jsem totožný s nekonečným mírem, který je zdrojem veškeré síly. A tuto deklaraci, přátelé, udržujte pokud možno celý den. Až přijdete domů, tak si ji zopakujte a začněte meditovat. A začněte meditovat prostě. Jen tak, že otočíte pozornost za myšlenky. Čili pozornost na pozornost. To je nejjednodušší. Po 21 dnech vyměňte tu deklaraci za jinou. Třeba já jsem vědomí. A zase se v tom upevněte a když přijdete domů, tak si to zopakujte a normálně zase otočte mysl na svoje pozadí. Čili myšlenky za myšlenky a klid, který je za nimi. To je, já jsem dlouho uvažoval o tom, co bych vám doporučil, aby se to hodilo pro každého. Tak především pro začátečníky jsou tyto deklarace. Ty jsou různé. Může to být právě, jak říkám, jsem nekonečný mír. To je nejběžnější a nejúčinnější. Ale může to být také, já jsem existence, já jsem vědomí, já jsem čistá, neextatická blaženost. Nebo já jsem sám, samojediný, nekonečný, nepřipoutaný. Samozářící, ono skutečně, když přijdete až k té pravdě, tak ono to září. Ono to skutečně září, samo z vás, proto Drtikol také říkal, nechte to záření
skrze všechny vaše pory. Tak toto bych doporučoval začátečníkům. Pokročilejší, když už tohle zvládnou ty deklarace, a když už to dobře umějí, a když už každý den se dostanou až za ty myšlenky, za ten klid, tak bych doporučoval atmavičaru, čili sebedotazování. To je Maharishiho cesta, která je velmi rychlá, hodí se tak pro méně pokročilé, ale nebo i pokročilejší, ale začátečník také může začít, ale lepší je, když začne to těma deklaracemi. Cesta, která spočívá v tom, že si položíte dovnitř otázku, co nebo kdo jsem já. A tuto otázku neřešíte, na tu si neodpovídáte. Naopak, zůstáváte pořád v ní, stahujete se jakoby na tu myšlenku já a tím se právě oprošťujete od těch nánosů, od těch vazan a závislostí, které se s tou myšlenkou spojí. To znamená, já jsem člověk, já jsem František ten a ten, já bych rád, já bych nerad a tak dále. To se všechno jakoby odloučí, odpojí od vás a zůstává jen to čisté jáčko. Ta čistá, čistoučka, už ani ne myšlenka, nejbrž jenom bytí já. A to se rozplyne do svého původu. To je samadhi. Toto se, přátelé, učte. To je to druhý stupeň, který bych řekl, že je velice důležitý a řekl bych snad nejdůležitější ze všeho. To je vlastně řešení té celé záležitosti. A je to návrh mudrce, který opravdu došel až na konec a není to jeho první myšlenka. Už mnozí předtím, jako například Shankaracharya a jiní, to jaksi uplatňovali také. Ale je to myšlenka, která se rozvinula po celé Evropě, Asii, i Africe, i Americe, kterou teďka cvičí skoro všichni lidé a s velikým úspěchem. Tak to je takový, bych řekl, druhý oddíl, druhá skupina, druhý stupeň. Poslední stupeň je už pro velmi pokročilé a to je ten, jak radil Drtíkolo. Nemeditujte. Buďte jenom. Dejte Boha na své místo, nebo sebe na místo Boha a zůstaňte v tom. Zůstaňte v tom a jenom existujte. To je všechno. To je závěr cvičení, závěr uskutečnění.